První místo mezi nemocnicemi v České republice získal Masarykův onkologický ústav v hodnocení pacientů v roce 2011. Ocenění převzal ředitel ústavu profesor Jiří Vodlíček. Masarykův onkologický ústav jde důsledně cestou certifikace a akreditace. Vy si dobře vzpomínáte třeba na naši americkou akreditaci, kterou jste podporovali a se kterou jste byli seznámeni před 2 roky a kterou budeme muset příští rok obnovit, protože po 3 letech se tyto věci obnovují. My si myslíme, že všechny tyto certifikace a akreditace významně přispívají k zlepšení péče a k bezpečnosti pacientů i personálu a touto cestou nepochybně půjdeme dál. Ústav také získal certifikaci systému řízení bezpečnosti informací v oblasti komplexní nemocniční péče. Certifikát vlastně objasňuje, že s daty pacientů se zachází bezpečně a nemůže dojít k neoprávněnému přístupu k osobním údajům. Ten certifikát je nutné každý rok obnovovat, čili není možné usnout na vavřínech a je to vlastně nekonečný proces. Ta certifikace je určitým vyvrcholením úsilí o zavedení systému managementu bezpečnosti informací, na kterém se podílelo nejen vedení, ale hlavně spousta řadových pracovníků v téhleté organizaci. Ten systém nekončí tím, že proběhla certifikace, to znamená naši kolegové, náš auditorský tým přijel a hodnotil efektivnost fungování tohoto systému na základě určitého standardu mezinárodního. Nicméně my sem budeme nyní pravidelně přicházet a hodnotit, zda ta efektivnost toho systému je trvale udržována. Masarykův onkologický ústav získáním certifikátu zvýšil svou důvěryhodnost pro pacienty.